Takže Honzo, pořádně to tam napal s tím 3 kilem. Takže Honza se tam vyhoupí zadním kolem na tu poslední kládu, ale ta ho bohužel natolik rozhodila, že už se výš nevyšplhal. Takže to byl hezký moment do týmu Moravská Třebová. Takže ten tam docela hezky vyskákal, to je zatím jeden z nejlepších pokusů. Takže jdeme na to, Petře, nastup do toho. Ojej, tam to hodil hodně do lidí. Tak a kdo je tam dále? Dále to Martin Michek. Martin Michek, který jede za Orion Litomyšl RS Petrol a který si také několika pokusy zajistil výjezd až nahoru. Myslím, že jedno nebo dvakrát tam bylo určitě. Jedno. Petr Bartoš tam byl dvakrát. Ano, možná třikrát. Já to taky nevím z hlavy. Jsem plný dojmu. Všechno řeknu až výsledky po sečtení. Tak pozbuďte Martina Michka. Martin Michek. Petr Bartoši se pomírá, Martin Michek přeci jenom o stupínek lesu a jinak potom pozor, pokud to Petr Bartoš vyjede, tak bude skákat dolů, takže nikoho tam nepouštějí na tu trať potom. Jestli to Petr Bartoš vyjede, no nebaví si, že tam po té jednoduché zjížděcí dráze. Tak Petr Bartoš, pojď na to! Petře, mistře Evropy! Pozbuďte mistra Evropy! Nejbližší rozjezd, který tady dneska bude. Bartoš na to! Jo! Bartoš až nahoře! A ten vás tam teda nasypal, to. Pozor, jede dolů! Bartoš jede dolů! Takže koukněte, jak se stíží Chínovský kopec! Teď to je prostě blázen! Ale pozor! Tam ho to nakoplo, to bylo ten pravý moment pro fotografii, vážení přátelé. Ve stojice tam vydržel. Takže to byla závodní. A teď jsem si připravil přivybíjené. Teď v podstatě Martin Kočí. Vypadá to šerstvý ženich z AČR Delegát, on jede za tým AČR Delegát. Martin Kočí, taky umí věc, ono to vypadá podle toho oblečení. On vypadá jak nějaký kancelářský suchar, ale víme, Martin je známý recesista. V této helmě už jezdil někdy před 14 dníma nějaký ten pitbike závod, nebo Fichtel Cup, tam u nich. Po té trati. Ten možná 50. Martin Michek, jednička českého motokrosu, dnes poprvé v Kínově na motocyklu. Takže to je nejlepší český motokrosář v současnosti. Martin Michek. A to byl krásný pokus. Zatleskejte Martinovi, protože to tam vzal přes tu druhou kládu na tom největší početně obsazené kategorii motocross enduro. Takže sledujeme Petra Bartoše, vicemistra České. A bohužel Petr. Takže Tomáši, ukaž se, Čínák, jako když se jel na výlet.
A hezký tam náhodou hodil, i zadní kolo se dostalo. Do večera, vole, taky musíme jít domů někdy. Tak Lukáš Petráček si jede jako první, tam, jestli jste si všimli, tak tam ještě vlastně nikdo nikdy nejel. Takže ta pravá strana je naprosto nedotčená. Tak, hned první to posral Lukáš. Jsou tady Jetělno a ženy. Kínovského kopce. A je tam, tak to je šikmo.